Vážení přátelé, vítáme vás u dalšího pokračování pořadu Nejlepší z Moravy. A vítáme vás ve Vlčnově. Pokud by někdo z vás nevěděl, milí diváci, co je Vlčnov, tak vězte, že je to jedna z nejpěknějších vesnic moravského Slovácka, že má nejpěknější vinné sklepy na celé Moravě a tady se jim říká Bůdy. No a mezi Bůdami vám bude hrát kapela, která je tady vlastně doma. Vlčnovianka. Představila se vám polkou Josefa Konečného na Pálavě. O kapele si ještě budeme povídat, ale abyste si udělali představu, co všechno dovede, poslechněte si polku Zdeňka Gurského a Zdeňka Baťky To Vlčnovské pole, valčík Josefa Konečného Vlčnovjané a ještě jednu polku, svatební solo Miloslava Richarda Procházky. Jak se patří, kamarádi, buďte.
skáčeme dobře, vlčeno Jáne, vlčeno Jáne. No a teď, vážení přátelé, je na pořadu křestní list kapely. A aby to povídání o Vlčnověnce bylo co nejzasvěcenější a nejlepší, pozvali jsme si sem pana Josefa Malinu. Já vám na něj prozradím, že je nejenom zpěvák, ale i manažer kapely. Ano, a udělali jsme dobře, že jsme pozvali právě pana Malinu, protože kromě toho všeho, on je také myslivec a vinař. No. A vynikající vinař, prosím vás, prozraďte nám, jak to všechno stihnete. Tak dělám to všechno rád a snad asi proto to všechno stíhám.
A myslím si taky, že k té muzice a k písničce to víno taky patří. No samozřejmě, jenomže my bohužel si o víně tady dnes povídat nebudeme, i když by to bylo samozřejmě vynikající téma. My si budeme povídat o Vlčnověnce. Začneme zcela netradičně, jak se říká. Kdy a jak vznikla? Tak Vlčnověnka vznikla v roce 1978. Založili tehdy pan Antonín Koníček, učitel Lidové školy umění v Uherském Hradišti. Soustředil kolem sebe kamarády, bývalé spolužáky ze školy, hráče filharmonie a řekl bych velmi dobré, zkušené amatéry a tak vznikla Vlčnověnka. Dá se říct, že navázala na již stoletou tradici kapely ve Vlčnově, která byla velice známá a v této oblasti populární. No a jak to bylo dál? Brzy se stala Vlčnověnka velice známou, pak asi v roce 1985 přišla první deska, poté přišlo mnoho, dá se říct, desítky koncertů během roku a přišly zájezdy taky do zahraničí a spousta krásných vystoupení. Počkejte, do zahraničí, kde všude jste hráli? Tak Vlčnověnka hrála v Německu, Francii, Rakousku, Polsku, Holandsku. V Holandsku by se pozastavil. V Holandsku máme mnoho osobních a dobrých přátel a velice rádi do Holandska jezdíme. Mají naši muziku velice rádi a jak jsem již řekl, máme tam spoustu a spoustu dobrých přátel a rádi za námi na každé vystoupení jezdí. Takže ono se vlastně dá říct, že jste vstoupili do Evropy. No to dneska chceme všichni mít taky, že? Ano, samozřejmě. Ovšem, vy máte před námi opravdu veliký náskok, tak ať se vám daří. A my si teď poslechneme valčík Zdeňka Gurského a Miloslavy Gurské o našej zemi, písničku Blahoslava Smišovského a Marie Kolomazníkové Když jsem já šel a pak valčík Václava Maňase s textem Josefa Křiváka Nad Moravou. Poslouchaj, moja milá, jak ptáček večer zpívá, o šťastnej tej zemi, co nezná soužení, keď létá na nebi. Dívá se z toho neba, jak se vlák se je chleba, na svahoch vinice, je jich tam tisíce, jak děti maměnece, klíně posílají. Zaspívám tej krásy.
písničku. Tu notu já dobře znám, já ji také zaspívám. Tej, která je nejmilejší mému srdci. Nejpěknější růža, růžička. Rosenku je vykoupaná, voní celíčka. Jak je rosa kvítečku, tak je láska v srdéčku. Kolik krásy, potěšení máme chvílečku. Jak je rosa kvítečku, tak je láska srdéčku. Kolik krásy, potěšení máme chvíle. Umělecký vedoucí a kapelník Vlčnovjanky pan Pavel Nevařil.
Řekněte nám, jaké písničky nejraději hrajete, s kým nejraději spolupracujete a tak dále o kapele. No, jak už zde bylo řečeno, kapela je složená z velmi dobrých amatérských muzikantů z Vlčnova a okolí Uherského Hradiště a dále pak z některých mých kolegů z Filharmonie Bohuslava Martinů ve Zlíně. Mm-hmm. V poslední době natáčíme hodně kazety a desky, jednak v Československu a taky v Rakousku. A co autoři? Autoři, tak velmi rádi spolupracujeme s moravskými autory, Blahoslavem Smíšovským, Zdeňkem Gůrským, Miloslavem Procházkou a v neposlední řadě taky s Václavem Smolou, který je zde mezi námi přítomen. Ano, padlo jméno, tak nám vy řekněte, jak jste se vlastně dostal k Vlčnověnce. Tak Vlčnověnka je kapela, kterou já si teda hrozně rád poslechnu. Samozřejmě je to slovácká kapela, hraje svůj osobitý repertoár a moje spolupráce vznikla v době, kdy jsem ještě sloužil na vojně. Hrával jsem tenor bariton a zaskakoval jsem ve Vlčnověnce jako instrumentalista. Vzniklo kamarádství, který přetrvá dodnes. Samozřejmě mezi tím já jsem odešel do civilu, učím v Hulíně na základní umělecké škole. Mám tam poměrně dobrý dechový soubor s názvem Morava, no ale spolupráce autorská pokračuje a mě to velice těší. Víte co, tak si poslechneme další tři písničky a bude to. Valčík Václava Smoly Nad Pálavou, polka Zdeňka a Miroslavy Gurských Pověste mě a konečně známý valčík Václava Maňase s textem Josefa Křiváka Cestička od dubí. Ať nám vinohrad nezvadne, dojít jí se mnou s kolem zem okopávat. Zeleňá se náš vinohrad hrozný z rájů. Mojí milíčka pěkně červenájů. Až ty pojavé střapečky dáme mi znova do pečky, potom můžeme aj z vašeho ochutnávat. Až ty voňavé střapečky dáme mi znova do pečky, potom můžeme aj z vašeho ochutnávat. Či já pěkná jsem,
Starší jsem také podědila po mamince aj krásu. Či mám oči černé, či se nosím pěkně, aj srdenko po ní, jestli já mám věrné. Či mám oči černé, či se nosím pěkně, aj srdenko po ní, jestli já mám věrné. Dovolte, abych vám představil paní Mahdalíkovou, která je tak říkajíc kmenovou konferenciérkou Vlčnovjanky.
Ano. Děkuji. Takže vlastně mohla všechno uvádět sama a my jsme pěkně při vínečku mohli zírat, jak se jí to daří. No, to nás taky mohlo napadnout dřív, že jo? No. Paní Magdalíková, už jste někdy vystupovala v televizi? Ano, jedenkrát, ale jako zpěvačka. Nikoliv jako konferenciérka. A nechcete si to zkusit jako konferenciérka? Uveďte si toho hosta, kterého jste si přivedla. Tak já to teda zkusím. Je tady mezi námi. Toníku, troufáš si? Je to Tonda Prajza ze Záhorovic. Já myslím, že bez něj by například takové estrádní vystoupení Vlčnověnky nemuselo mít jaksi tu správnou atmosféru. Takže já ti předávám slovo. Děkuju. No tak ono po té 50. nám chlapo, co zbývá. Už jenom vzpomínat. Já třeba hrozně rád vždycky vzpomínám, když někde vystupujeme a vidím ty mladé děvčice. Když se byl svobodný a mohl chodit do hospody, protože mezi nás nám chodívali strýček Matěj. A ty nám vždycky radívali, vždycky říkávali, chlapci, kteří jste svobodní a chcete se oženit, ten si vyberte pěknou robu. Právě vybírajte radši rok delej a jenom nech je pěkná. Žádnou škaredu si neberte. Na jim právě strýcu a proč, jak když bude škareda, když bude mít věno, chaupu, prasa na zabití, to co nebude chybět. Ten je právě, ej, chlapče, tož to nemáš pravdu, ne je to tak. Jak si zebereš pěknou, tož to ti pomůže kde kdo. Když si zebereš škaredu, tak se nadřeš jak toho vado. Takže je vidět, že řada vynikajících vypravěčů lidových, jako byl Vašek Mlýnek z Kuželova nebo Milan Mastný, má svoje následovníky. Zaplať Bůh to. Já myslím, že to byl velice hezký konec našeho pořadu. A protože už máme opravdu málo času, poslechněte si závěrečnou skladbu, mějte se dobře. No a u dalšího pořadu Nejlepší z Moravy zase někdy naschledanou. Naschledanou. Thank you.